průmyslovém areálu na Baťově došlo k mohutnému požáru. Dopravní hřiště na Trávníkách ožilo závodními auty. A na táborové základně na Štěrkovišti se sešli mladí rybáři. Dobrý den, vítám vás u zpravodajství televize Otrokovice. Ve středu 17. května po 22. hodině došlo v Otrokovicích v průmyslovém areálu Toma k rozsáhlému požáru. Na místě zasahovala stovka hasičů a byl vyhlášen nejvyšší stupeň požárního poplachu. Přestože se ozývaly výbuchy tlakových lahví a plameny sahaly desítky metrů vysoko, po dobu požáru nedošlo k ohrožení zdraví obyvatel města. Už krátce po vzniku požáru se ozývaly silné výbuchy tlakových lahví. Plameny byly zřetelné na desítky kilometrů daleko. Hasiči nasadili všechno, co měli, a požár dostali pod kontrolu až 3 minuty po 1 hodině v noci. V této době už na místě zasahovala asi stovka hasičů, 17 profesionálních, dobrovolných i podnikových jednotek. Plameny šlehaly vysoko nad střešní konstrukce a z objektu se postupně ozývaly výbuchy tlakových lahví. Hasiči byli nuceni ustoupit do bezpečné vzdálenosti a objekt hasit pouze z vnější strany. Vstup do vnitřních prostor byl naprosto vyloučen. Do hašení byla postupně zapojena také výšková technika. Z košů z těch 4 automobilních žebříků se hasiči pokoušeli hasit zasažené střešní konstrukce a po jejich destrukci i vnitřní prostory objektu. Kromě pokračujících výbuchů tlakových lahví a destrukcí stavebních konstrukcí objektu hasičům komplikoval zásah také vysoký žár. V jednom časovém úseku museli někteří hasiči opustit koše výškové techniky, protože žár nad objektem byl tak silný, že se jim začaly tavit obličejové masky dýchací techniky. Intenzivní žár také ohrožoval část techniky a opláštění jedné ze sousedních průmyslových hal. Jak bylo také zjištěno, v jedné části hořícího objektu byly umístěny zásobníky s asi 200 tunami tuku a menší množství hořlavých kapalin. Intenzivním hašením vodou a pěnou ze všech stran objektu se hasičům podařilo zabránit rozšíření požáru na okolní průmyslové objekty. Dařilo se také postupně hasit jednotlivé části objektu. Vysoká spotřeba vody si vyžádala doplňování cisteren z hydrantů a na místo zásahu byly dopravovány také další zásoby pěnidel. Na místo události byly vysláni také příslušníci chemické laboratoře Hasičského záchranného sboru České republiky z Frenštátu pod Radhoštěm. Kous z požářiště naštěstí stoupal kolmo do vyšších vrstev a zplodiny hoření tak přímo neohrožovaly obytné části Otrokovic a okolních obcí. Přesto bylo ve spolupráci s místní samosprávou obyvatelům doporučeno, aby nevětrali a zbytečně nevycházeli z domu. Dopravní hřiště na Trávníkách o víkendu ožilo závodními auty. Nebyly to ovšem opravdové závodní speciály, ale jejich věrné zmenšené kopie. Trávnické dopravní hřiště si majitelé autíček na dálkové ovládání velmi oblíbili. Je to vlastně šampionát rádiem řízených modelů a tady v Otrokovici na dopravním hřišti Dedem Sluníčko máme 4. ročník Sunhell RC Rally Otrokovice. Celkem tady máme 24 soutěžících, kteří soutěží v kategorii junior, veterán a takzvaný kit car, neboli auta s pohonem jedné nápravy. Soutěž probíhá tak, že jsou vytyčené vlastně tady tratě, které vlastně soutěžící musí absolvovat, je to systémem Ready, to znamená, každé auto si měří samostatně čas, čas se zapisuje do počítače, který to potom vyhodnocuje, sčítá a podobně. Trať je vytyčená vlastně kužely a takzvanými elky, mezi které vlastně se soutěžící musí trefit a musí absolvovat v co nejrychlejším čase. Příprava vozu na závody se vlastně sčítá vlastně v tom, že vlastně potřeba hlavně si nabít baterie, protože každá baterie vydrží jenom určitou dobu. A další příprava vozů je spíš na technice jízdy, to znamená pneumatiky, eventuálně nastavení tlumičů a tak. Je to vlastně už taková malá ready, se dá říct, protože každá troška pomáhá zase k lepšímu a lepšímu času. Členové závodního klubu mezi sebe také rádi přijmou nové tváře. Když se tomuto chtěl někdo věnovat, tomuto jakoby koníčku, tak stačí, když třeba osloví jednak nás někde na závode, si nás najde, máme 7 závodů za rok, ale jednak hlavní je asi pořídit si tuhle techniku, to znamená to pořízení takovéhoto modelu, včetně třeba náhradních sad pneumatik, baterií a tak dál, takže stačí vlastně s úvozem se zainvestovat a pořízení takového modelu a pak přijít na trať. Máme tady vlastně kluky, kteří jezdí třeba už od 5 let a taky kluci, co mají 65 let, takže v tomhle věkovém rozmezí se to dá jako jezdit. Táborová základna na Štěrkovišti se stala centrem rybářské víkendovky a kromě řady krásných úlovků, které děti z vody tahaly, vytáhli z jezera také tonoucího muže, kterému tím zachránili život.
Mladí rybáři si na táborové základně Domů dětí a mládeže Sluníčko už léta budují centrum jezerního rybolovu a pokaždé se kapacita naplní beze zbytku. Probíhá tradiční rybářská víkendovka, které se zúčastňuje zhruba 20 dětí. Jsme tady od pátku odpoledne, začali jsme klasickým programem, že jsme seznámili s děti s podmínkama rybolovu. Někteří si narhodili poprvé, protože máme čerstvé absolventy rybářského kroužku. A po rybářské víkendovce bude následovat na přelomu měsíce června a července tradiční rybářský tábor, na který bych vás strašně rád pozval, ale tábor už je tak známý, že ho máme hned po vyhlášení naplněný v počtu 30 dětí a více nám jich tady nevleze. V průběhu víkendovky se nám podařilo několik úlovků, chytili jsme kapry v rozmezí 45 až 90 cm, největší kapr 90 cm vážil 14,5 kg, dva menší kapři měli kolem 75 až 77 cm a váhu zhruba kolem 10 kg. Všichni lovci jsou ve věku od 15 do 18 let, menší děti chytají menší kapry, protože opravdu se seznamují teprve s prvními krůčky rybolovu. Rybářskou víkendovku doslova oživila také jedna událost. Včera jsme tady měli takový zážitek, jeden místní občan spadl do vody a trošičku se bouchl do hlavy, takže byl bezvědomý. Náš vedoucí mu na místě poskytl první pomoc a podle vyjádření záchranářů mu zachránil život, protože hrozilo utopení. 40 studentů a učitelů ze zahraničí se zúčastnila vědeckého festivalu v Otrokovicích. Akci hostila střední průmyslová škola a při prezentacích se představili také děti ze základní školy Mánesova. Žáci z otrokovické Mánesky reprezentovali Českou republiku mezi mnoha dalšími zeměmi. Experimentárium ve střední průmyslovce se tak opět stalo místem setkání pedagogů i žáků z celé Evropy. Celé tady tahleté konference se účastnilo řádově 40 zahraničních účastníků plus samozřejmě naši žáci. Byli to žáci z Maďarska, z Itálie, z Turecka a z Španělska. No a my jsme jim v tom prvním dnu předvedli a představili vlastně naše výukové metody a výukové formy, především probíhající v našem experimentáriu, týkající se přírodovědných a technických oborů. No ve středu oni zase naopak ukazovali nám, jaké pokusy a jaké metody a jaké formy výuky používají ve svých zemích, ve svých školách. Ve čtvrtek jsme tady měli pozvané naše partnery, to znamená prezentovala se základní škola Mánesova, prezentovalo se Muzeum jihovýchodní Moravy, prezentovala se Univerzita Tomáše Bati, byly tady zajímavé přednášky. Ta nejzajímavější, která byla, tak vlastně byla od Michaela Landesboroa, který vlastně si připravil svoje vědecko-technické show, tak jako už bývá u něho zvykem. V pátek jsme potom projekt ukončili a na závěrečném workshopu jsme se podělili o veškeré další informace, které jsme si nestihli říct a přestěhovali jsme se do Prahy, kde ještě v sobotu jsme navštívili Technické muzeum. Celý tady tenhle ten projekt vlastně vznikl v rámci projektu Let the Science Discover Us, to znamená, ať nás věda objeví. Je to jeden z mnoha zahraničních projektů, které tady ve škole máme. Je to velmi příjemný projekt právě proto, že dochází i k výměnám žáků. Naši žáci příští rok cestují stejně tam, jako tady tyhle žáci cestovali směrem k nám. Každopádně v této aktivitě bychom chtěli pokračovat a chtěli bychom, aby první ročník nebyl zároveň ročníkem posledním, to znamená, aby se zde získala další tradice pořádání vědecko-technické konference přímo v naší škole. Fotbalisté Zlína triumfovali v českém fotbalovém poháru. Ve středečním finále porazili druholigovou Opavu 1-0. Jediný gol zápasu dal ve 20. minutě Robert Bartolomou a naše kamera byla u toho. Před zaplněným Androvým stadionem v Olomouci nastoupili oba celky v nejsilnější sestavě a hned od začátku se dařilo lépe Zlínu. A to také díky dvěma otrokovickým odchovancům, Jakubovi Jugasovi a Robertovi Bartolomeu. Druhý jmenovaný také ve 20. minutě vsítil jedinou branku utkání a poslal tak Zlín do pohárové Evropy. Ve věku nedožitých 83 let zemřela 14. května dlouholetá kronikářka a osobnost města, čestná občanka Otrokovic, paní profesorka Věra Kramářová.
Dlouholetá kronikářka Otrokovic Věra Kramářová se narodila 14. června 1934 v Hluku. Po absolvování Palackého univerzity nastoupila jako středoškolská profesorka na gymnázium Otrokovice, kde působila až do roku 1992. Za své pedagogické působení získala Věra Kramářová ocenění Zlínského kraje a také medaili Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy prvního stupně. V letech 1994 až 1998 byla členkou zastupitelstva města Otrokovice. Dvě desetiletí pracovala jako členka kulturní a školské komise a klubu přátel historie města Otrokovice. Věra Kramářová zachytila jako kronikářka události v Otrokovicích v letech 1986 až 2014 na téměř 3000 stran kronik, k nímž shromáždila také tisíce příloh. Připravila přes 200 besed, a to jak pro veřejnost, tak i pro školy. V roce 2001 byl Věře Kramářové jako první otrokovické občance udělen titul Osobnost města Otrokovice. Za svou všestrannou kulturní a osvětovou činnost byla v roce 2014 jmenována čestnou občankou města Otrokovice.